Na severu České republiky v Adržpašsko-Teplických skalách je ukryt pozoruhodný systém podzemních prostor, který dlouho unikal pozornosti. Poseidon, podzemní labyrint. V nejchladnějších částech labyrintu byly objeveny pozůstatky doby ledové. Propasti v pískovcových skalách jsou hluboké až 70 metrů. Celková délka průlezných prostor je více než 28 kilometrů. Je to prekrásna divočina uprostred civilizácie, plná puklinových priepastí, kde sa za jediný víkend dajú naliesť na lanách kilometre. Odborníci americké geologické společnosti použili Poseidon jako vzor podzemních prostor, ve kterých by na Marsu mohla být vybudována základna pro astronauty. Jsem přesvědčený, že Poseidon ani zdaleka nevydal všechna svá tajemství. Film o dobrodružné speleologické výpravě do podzemního bludiště, kam se běžný návštěvník nedostane. Poseidon, podzemní labyrint.